Čusík, autobusík lidi, já vítám dalšího videa ze hry World of Tanks. A zase tady mám chatu, tentokrát ještě s jiným mojím kámošem, který se jmenuje Kratmy. Dobře, nevěděl jsem, jak to mám říct. Tak, a co vezmeš? Já vezmu jezdojku, no. Nemám nic vyššího. To bude zase bitva s desítkama, no. Ne, prosím, tam jsou jí... Doufám, že to půjde dobře slyšet, protože mluvíme jenom na jeden mikrofon. No, to se dá. No, tak jako, ale se koukni na mě, jako. Nevadí, se přežije. Tak kam pojedeme? Já jdu rovně prostě, já tady nepřemýšlím o téhle mapy. I tam, no dole, doprava. Tady. Aha. Já tam pojedu těch asi. No, už. Jen abyste věděli, sedíme oba dva vedle sebe. Kde se ještě jsi v druhé straně? Přede mnou? Jo tam. To je štoriky. Jak vidím sebe takovou Do toho! Já jsem si mi dal ty automatické opravy. Ty jsi to co to stojí se repetka. Jsi rychlý, jsi koupil pasy, jo? Nemám ještě pasy. Já jo. Já mám jenom dělo lepší vyzkoumané. Ještě mám jenom pasy. A... Pasy a... Ale tady tenhle tam budu být. To je desítka. Ty bojím, co jsme s desítkami. To neprostřelí. Jo, já mám 9kové dělo. Mám 7kové, ale... Potom s tím 8kovým bys to prostřelil. Tak vám Nebo dáš možná tu 110. Tisící pasy. No, určitě. Ještě budou. Jaký jeho vada, jak do toho žutačí pěš. Vole, teď jsi vždycky. Povím, že narazím do této 145. Co se stalo? Bylo rychle moc, jo? Tam bych najezd. Vole, tady to zase může někdo tady na... Jde na malo FPSek. No, já ještě natáčím. Co to je? Wise. To se nejde vidět. A jenom abyste viděli, nábor do našeho klanu je otevřen pořád. Takže si mi můžete kdykoliv napsat, že byste chtěli do klanu. No tak to co celek. To jsem dám 7, tak vás vezmu. Dík. No a 6 bys netřeba. Služičky. A jak na klanu máš? Mají, ale tak to jsme nabírali teďka, že nějak to byla zase střela na pytel. Já zdržel před ten. Ne, to nevadí, to mi zrovna. Prostřelím, ale... Zepře, to je Tiger Dvojka, co to je za... Já tomu... Ale já střílí do věže, já nevím, tahle věž je strašně lehce prostřelná. To je tvoje? Aha. Co? Tak to je ta první, těším se na tu druhou, tu neprostřelím. O, čili pasy. Oprá! Mimo ty střely. Toho objekta bys tam Využiju toho, že to je ta 110. já bych šel na druhou stranu. Ty vůbec střela jako. Takový zásah, to je tvoje. Máme To poškození jsem mu nás. naremoval. To dal jsem mu pláci. Prdele. Do černého. Ty, já jsem mu neprořazil. Dostali jsme zásah do nádrže. Co oni mě
Dívej, Co už zrovna Dívej. otáčel. co? Pane bože. 10. Co byste chtěli? Jo, aha, tak to nemocné. Se nepovedlo. Jdeme ještě Já jednu? jdu zkus, nebo pojď vám, to je 46. Chceš takhle to atečko. A tyničku? Nechci. Počkej. Vydrž, já nevím, co. Jo, Nebo já si M3 můžu koupit. Ne, já budu šetřit. Až si koupím. Co Teda koupil? 8. Ty už mám? No. Tak co vezmem? Počkej. Ale to já nevím, co mám vzít, že mám jen 2 a 1 trojku. Ne, neprodávej to, zahrajem s ním. Ne, už to prodávám ten pohled. No, jako já s čím pojedu. Nevím. Co mi vyřeší, počkej. Já si tady koupím na tohle motor. Počkej, tak já se kouknu na... No, co si můžu koupit? Jako 4 aspoň, tyjo. Kažte se mi Mám tu, to už mám nakoupit. to, No, ani bez dvojky, no. Němce mám. Mám jenom Vespa, Bizona a takové. Valentina mám. Kup Valentina, Nebo na to Matildu. můžeš jít na Churchilla, jako já. Matildu, co mám koupit? Matilda, já si myslím, že je lepší, já jsem udělal chybu, že jsem měl přes Valentina. Matilda je lepší. Já jsem právě že jel přes Valentina a udělal jsem docela chybu. Ale já tam musím nic vyzkoumaný. To nevadí, já tady na tom už nemám nic Jo, vyzkoumaného, mám asi. Počkej, Mám jo, motor. běž, topovou. který je kompatibilní i s BT7. Nebo to stršovat, ale počkej, už. Já jsem měl BT7, měl jsem Mám BT7. koupit tohle dělo? Počkej. Jaké? Jo, to je dobré. Jo, co kup. Tak, Ty Matilda, já nevím, ona byla podle mě dobrá, co? jo, to je dobrý tank. Ježišmarja, 69, to zrovna se stalo. Prodal. Počkej, Jo, na to je furt sleva. Tak. My tady kupujeme tanky. Pohoda, si máme čas. Čekám. Dobré, Tak můžeme. mám to, počkej. Jsem Počkej, připravený. já počkej, ještě ne. Ještě si koupím ty opravy. A Možná, že to půjde málo slyšet, takže si to Jo. když tak zhlaste, protože jsme tu dva na jeden mikrofon. Tak. Mám si koupit opravy na to, ne? Já na 4 už kupuju opravy, ale nepoužívám je, No, to taky tam mám ne. jen tak radši, víš co. Jako kdyby nahoru. No, připrav se. Už jo, to má 9. To Matilda má i pancíř. No, dobrý no. Ona, jak střílí vlastně, ona střílí rychle. No a tady s tím dělám... O, dobře nás to Jo, hodilo. já jsem ještě před tebou. No, tak Matilda je přede mnou, no. Kousek. A i dvojky tu jsou. Ty pojedeš na kavečku a pojedu na Churchill. No, já Churchilla už mám a můžu i 7, a nemám prachy. 7. Já můžu Churchilla 7. To je 6. Aha, já jsem... Ne, to bych měl už Black Princess. Ty jsi taky Mám rychlejší počítač. no tak já mám na to. No. Ještě s takým Beatlesem. Tak tebe srstu. Jenom dej pryč tu 9. Kam jede? Kurník, to je debilní tank ve stoku. Ale no, já ho nemám bez stoku. Já ho mám ve stoku. A i když mám lepší. Tak bez stoku. No není špatné, jo. On je jako boj mi do něj hodně kladný stres, to víš. Umím, já už jsem tenhle tank měla, už jsem měla i KV1. Nevím, tak já jedu 5 tady. sekund napím a to dává takový výbuč. Solidní. Ježišmarja, oni tu po sobě už zase střílí, to jsou retardy. Bude to nám dojít tak dlouho. 5 a mě taky 5. Ty máš to blbé dělo, Dan. Blbé? Je to nejlepší za. Já mám rád také to, co dává 50 damage a nabíjí to sekundu něco. To není blbé, já jsem ho prodal to co. A víc. Nevadí. Přežije. 11 hodin a 10 minut. Jak natáčíš, tak nevím, na Skypeu hlavně. No já si tam potom dám. TeamSpeak. Nevoláme přes Skype, to nevadí, snad mi nikdo nebude psát. No ale to když stíhá nebude. jako kompas. Je to nelako kompro. Já se bojím, že tady na nás věřil ty 28 a tam prostě B1, když to má strašně dlouho zaměřuje tohle dělo. To ještě celkem dost rychle. Jdem na druhou stranu. Co jsi to projdeš vodou? No, tady je takový průjezd. Nadám aspoň ty
To zítra už končí to, ta posledná hranice. Ne, tak můžeš pozítří, to je 31. Aha, tak mám ještě čas, ale mám trénink. Ale chtěl bych to stihnout. Dneska, ale Jo, já jsem to zabil s tím Churchillem. prostě on jel a ta byla čičkanost, to byla a prostě nás takhle vystřelil až na pěkně. Já jsem nedal ani jedno. Ty halus jako prase. Kurník, už to nabíjí tak dlouho. Tyhle, je to zkusit ten damage, co to? Ještě já nevím. Jo, to je. Mám ho. Nepřátelské vozidlo zničeno. Je po něm. Taky damage. Jo, kolik? Jsi to zapálil? Jo. Ale to střílí tak divně, To je jedno, ale ten damage. Dívej se, mám damage 214 na 2krát. Jsem tu AMX 40. Sotva jsme ho Já jsem mi škrábli. taky dignoval, no. Teď? Jsem mi chtěl vyžrat tady té Já dva taky. rozbice, jenomže ona má to lepší dělo. Teď se to začalo zase nějak lagovat. Jako to dělo není špatné, damage akorát. Hej, teď mám 1000 ping, ty vole. Co mi to laguje? 500. Tam je ST Panther 2. To je dělo. Dělostřelec. P1 a tam Heinix ještě. Já si chci dát dělat. No, hej, oni mají 3 děláky. Tady. Jsou hajzlové. Jedničku, prostřelíme. Neprošla skrz. Ne, já ji dingnul. Jak to střílí úplně vysoko. Já mám ty děláky, já si fakt vypnu ten Skype. Počkejte chvilinku. Ne, končit Skype. Ta hell? To dělo střílí úplně vysoko, tak. Když viděl, jak to střílí, tak... Nevím. Co já to To jsi říkal, jo? Bylo za 30 000. Co? No, to stojí za 30 000. Zkusím taky toho Star Panthera, ale pochybuju, to už ho na samotref. To nepůjde, ale něco po mně střílí. Já nosem na slepo to. Hej, já nevím, jestli ten dělostřelec hraje na stíhači, ale prostě... Nevím, on tady normálně z tebe práce. Ale my tam máme ten background, že to Jo, ne, demky, jo, stačí. Já 165, protože aspoň větší damage. Já nevím, ta P1 si mě Jeden z našich pásů je poškozen. neprostřelí. Neprorazili jsme pancíř. Nejezdil bych tam. Nebojím. Neprošla skrz. Určitě. Určitě žánka, že neprošla. A Jeden z dívej, pásů je ne, já ji rozbitý. neprostřelím, Nemůžeme a i si to bych chtěl. vyhnout. Pomoc! Terorista krvácí. Nemůžeme s ním počítat. No, je po mně. Střela tady končí. Zabila. Všichni ven. Kurňa, kdybych ji prostřelil. On jde na rádu, ten M8 Nedívej, jsem měla jenom 80 HP. Aha, Ježiš, ty jsi pomalý. tak nás si. Kyslý mak. Už má jenom 2 mota. Střílej, snajpy. Hej, ty se budeš na Nemůžeme maku. se ani hnout. Pojď, střílej. Je to dělo jak střílí. 4 jabka? Můžeme pokračovat. Dík to, jaké dělo střelec. Ale to bez střílí je tak divně. Já jsem normálně namočil to 150 očů, 290 damage a 1 kill. No, já jsem neměl moc damage. Kdybych prostřelil tu B1, tak ještě jsem Ještě žil. dáme bitvu? No, M103 vítězství. Dáme bitvu? Počkej. Nebo to dlouhý to video? Ne, není dlouhý, můžu dát víc bitev. Já se teď jenom Podívej, já jsem měl 700, čil na to. Jo, počkej, já se teď jenom podívám na tady ty charakteristiky těch děl, které bych si měl. Až, no, někdy mě pozval zase někam, před 2002. Ne, nepřímo nic. Tohle tak, počkej, ukažte to. Hej, já jsem dostal to ně. Dělo 57 mm. Ta Matilda HT je dvakrát více, protože na to Zkusíme tady tohleto zkoumám, no tak. ta štířka je dobrá. Že kolik mám už zkušeností, vole. Tak, tohle Ten Churchill stojí 8 nějak tisíc, ale ne. Aha, on byl ve slevě, že jo? No, No, tak to je. Co si mám koupit? nevím. Je, ukáž to dělo.
Čekat, jak potom to pětko vyjde. Čas na měření. Počkej, rychlost střelby. 28 rán za minutu. No. A tady je 20, tady to si mám koupit, ne? To ano. Ukáž. Počkej, pojďme na, se na to podívám. Co? 20 rán za minutu to nebude asi. Jo, 28 rán za minutu. Nedívej. To je retardované. Jo, 28. Lásku, podívej se na to čtyřkové nevyzkoumané. To samé. Jo, tohle to no, to je ono. To je ono. A není lepší. A tohle je blbé, nedívej. Jo, to je blbé. Takže mám si radši koupit to? Jo, já nevím, jak chceš. A to má rychlost, jo. Počkej, já si musím doplnit náboje. Jako kolik to bude stát zase? Teda prodat, 15 000. Tak, jdeme takhle, nebo bereme něco Počkej, jiného? jenom to. Jo, tak. Mám ještě 100 000. Jo, 130. Jako mám tu dvojky, trojky, dvojku, sedmičku a... No, má 4, 9, 1, 5 a 5. Tak ta jednička je dobrá, to už tam No, to máme tak for fun. Konec vzdělávat. No, A když je hajzo hodně prodáme. Nevím. Kamufláž taky se prodává? To ne, to máš. To jde zničit, ne? No, to se prostě zničí, kdyby už to nemáš. Nebo prostě, když prodáš tu jedničku, pak si znova koupíš, tak na ní tu kamufláž budeš mít. No, prostě hodně. What the hell? 6, perfektní. To neprostředí. To nemám rád tu mapu. Horský trošku. Já si teď vypnu Skype. Skype. Chtěl bych mít tanky jak akci do... Krásný to. Tady nic nedokážu, ne, prostě to nevadí. Když tak pozdravím do videa. Hej, teď mám 200 ping, vybudu. Jo, dívej, 2 sekundy to nám vyjde. No, však jo. To není moc. 2,5 to mám. A dává to 960. Dobré, to už má tak normální ping. To jde celkem rychle, ta teda Ale 28. jdi na mě 14. Co si mohl koupit pasy? Po tohle bitvě vyzkoumáš. Mě baví za tu motor, protože to má dobrý telméno. Tady to vekačko mi zapomnělo ráno. To je Zničilo 6. pasy. Bumbík. Ale co dobré, tam to vekačko vybralo celkem. Je to dobré, no, ale to 5kové VKčko je na pytel. Aha. To nevadí. Já to bude už bracha. Hej, nevak. Počkej, kde jedeš, já nevím ani to. Čeho jsi tak daleko? To jde rychle, ale už na mě VKčka, že jsem se zaplatila. Ale to. Alekta bych dal, jo, ale to... Tak Alex to teda mají na ran. Trefa do černého. Ty máš jiné dělo? Já jsem si vyzkoumal nové. To nemá cenu ta verze, Já nevím, ale už mám 50, ne, 68 damage. No. To nevadí, bracha přišel. Pozdrav do videa. Čau. Teď zase ping jak prase. No tak jo, mám si to. No, to hodě. Já nevím vůbec, kde je to VKčko, jako jsem myslel. Na 300 000. Budeš mít Churchilla pak. Churchill si. Říkám. No a jako vezmu to trvá teď celkem dlouho, než mám tady. Tak já ho mám asi měsíc už. Měsíc. Ale tak jako já už ho mám asi týden, mám vyzkoumaný. Já bych chtěl zkusit Black Prince. Když si dala Artina na rád. Ach jo, to jsem neměl v plánu, že bych si třeba Artina. Luc, tak se vidím dvakrát. Sorry, už nejsi pomáli. Tak jako s 15 to lepší, protože slyší tam No. to je MX. Já jako abych na něj jel, ale já mám jako tu MX 12, mám ti ukázat? Ale on je lepší. To vekačko by mohlo, tak?
koukni na druhou stranu, na to Spodě na nikoho jiného. tam je to. Dvojka 3002M, to jsem hrál na jiném účtu. Ty ho máš? Na jiném účtu z něho je Panther. Ten dá Pepanovi. Pantera. Jako nevládze, on dá k tomu, co to ani neví, co to dá jako kill, vole, tak mu dá Pantera jako a mě dá trojku. Já si ti nedal nic? Máš sedmičku, tak buď rád, mám za to IS2. Tak je zvojka je dobrá, no. Chtěl bych už osmičku. Kdo by nechtěl? No, já mám devítku. Jako ten koment. Chtěl, to je dobré. Maria, můj brácha je úplně retardovaný, on jezdí na bruslích v pokoji. To je strašný retard. Tak si jdi zajezdit ven, ne, tam hezky. Ne, to vekačko, uhni. Uhni. Uhyň. Zhyň, kamarád. Artina, jak už potom vystřelila. A já se koukám na toho a on je moc rychlý. Nebo vekačko střílí, půjde. Ujeď, on tě ochrání, vekačko. A on jde za mnou. Nejde, schoj se rychle, zajď za mnou. Dobře, ty jsem mu dal zapade. Je to vekačko. Tady, před tebou. Taká voňka okolo kšu, tohle stihne tě zabít, už obsadil. Tak stihne. To musel jako? Katěsnota! Goddammit. A tak blbá bitva. 50 damage aj ty máš, ne? 68. Kolik? Jo, 136. O co já, dívej. Počkej. Já mám 129. Hej! To není fér, ne, to ne, já tě nahlásím na policajty. Počkej, asi. Normálně tě Mám nahlásím. si motor mám, takže asi. To asi chce pomalé ten tank. Ježišmarja. Ale to nechal pročil na Alekta. Ne, na toho, na... Já jsem prostě přes Valentina, já nevím, já jsem nevěděl. A jako rychle to dal? Jo. Rychle jak přes Matildu. Nic nedal, rychle jak přes Matildu. Tak jedem. Když ho mám ve fullu Churchilla. Ty vole, tak luxus. Ještě akorát toho GCčko. Ty chceš vyzkoumat? Jo, abych ho měl elitního. A to stejně stihnu asi možná dřív, než budu mít toho sedmičku. Jenom zase se čtyřkama Mě nebaví. poslední bitva, jo. OK. Au, Jak dlouho natočíme? já nevím. To nemám napsané nikde. Au, kurník se bochl mikrofon. To napíše. Terem. Chtěl se stáhnout. Už zase. Ryba bandika. Dobré. Mít takhle dva kompy vedle sebe. Písničky a trošku. Tum. Já chci na SUčko, jestli mě baví hlavně za stíhače. No právě že ne, já nejdu na stíhače, radši. Já mám radši metka, ale no tak jako ta devítková hevina v garáži se nepočítá, jo? To je metko? Hevina. Do toho! Jo, hevina. To jsem měl já, ne, typa. Zjistíš jen to typa, no. Jako typa zase. Typ 58. Jo, to je metka. A ty pojedeš na typa 34, no? No. Jo, to je určitě. Jako, mám rád metka, hraje se mi za ně líp, ale heviny nejsou špatné. Heviny nejsou špatné. Champion 3D, kdyby to bylo. Bum! Aha. To se bolelo. No ani ne, by byla rychlá smrt. By tak někdo to vystřelil úplně. Bum! Ne. Třeba ještě 500 zkušeností. Možná dal tak za 500. Jsi retard. Do toho zahodí. Okej. Rozstřelím jim střechu. No co, náboje stojí jenom málo. Není to jako... To je ten efekt, jak on
střelí. Co je za 300, že ten tank? Ta dynamická kamera je kratný. Ona se jenom kratu. Matilda, no, pěkná. O prdele! Horník! M3 je taky tank, že by se z toho spoucal. M3 a teda 28 na M3 může mít taky, už se to jo? ne, že... Koupíme? Aha. To taky můžu mít, ale já už mám F103, to je opět týru dál. No za chvilku. Ježíš, Matilda, pomoc. Mám co držet. No, já si říkal, to je 485. Jsi mě prorazil, ty zapalil. Chci vidět. A ty to. Nevím. Vždycky střelím na nějakou pitomého trámu, místo toho. Neprorazila. Já taky ne. Churchill. Jeden z vás je Ne, to je 28, no, ještě Churchill. To je perfekt. rozhodně tady už nemůžeme zůstat. Nice. Mě zabila to 28. To byla rychlá bitva. Hej, zabij, dělej! No vole. Sherman. Já jsem si ani damage Velitel dostal zásah. to zabije, Sherman. Ach, jo. To je poslední bitva. Jo, i Churchill 7 tu. Ještě na Churchilla nedobrý. Takové to se jmenám 134, 80. Ten Sherman nevím, jestli tam zabije. Sherman už je mrtvý. Běž! Už ho zabili. Churchill 7, no. 3 kill zadarmo. Tak konec. Já bych šel ještě. Jako, ale ne, že už natáčíme dlouho. Takže mějte se krásně, dávejte odběry, pokud budete chtít do klanu, máte vyšší tier než 7, mikrofon TeamSpeak 3 a je vám plus 12, tak můžete a Čau čau. ahoj.